No to bych tam taky něco muselo být, že jo? Co to bylo zase? Jo, už jdu. Jo, pojď. Běž do kuchyně. No počkej chvíli, já se půjdu jenom přelít. Jsem tady. Ale Faby, taky se ti stává, že se ti někdy zdají sny, ze kterých si pamatuješ jenom útržky? Jo, párkrát se mi to stalo. Tak to přesně se mi dneska stalo. A akorát vím, že jsi tam byl ty, já a asi tam něco spadlo nebo co? Tak to je divný, ale tak co víš, tak to nic neznamená. No nic, hele, já jsem tady jenom na skok, já jsem nechal běžet, mám zkoušku. Zase jdeš na betu? Jo. Nemusíš to, já se neprovodím sám. Tak jo, ahoj. Baby? Ježišmarja, jsi v pohodě? No. To bylo v tom snu, to je ten sen. Dobře. Tak já teda jdu, sorry. Ahoj. Ahoj. Co to kurva je? Halo? Vstávej! Ne! Halo? Počkat. Na ty? Ano? Na ty potřebuji s tebou o něčem hodně nutně mluvit. No povídej. Mám sny, který se plní. Ty jsi úplnej magor. Ale na ty musíš mi věřit, já se nedělám prdel, myslím to vážně. Víš co, zavolej radši do Bohnic. Na ty, do prdele! Baby? Čau na ty. Volala ty Amy? Jo, byla taková divná. Je to psychopat, až ji uvidíš, tak to pochopíš. Co je s tebou? Inatka říká, že jsi jak psychopat. Já mám sny. No, to každej. To nechápeš, ty moje se plní. Natka měla pravdu, jsi psychopat. Faby, nedělej si z toho prdel, myslím to vážně. Fajn. Tak mi řekni, co se ti třeba stalo. No tak, třeba to s tou chodbou. Říkala jsem ti, že se mi zdálo něco o tom, že jsme byli na chodbě a něco spadlo. A ty jsi ten spadl, pamatuješ? Jo, a to přece mohla být náhoda. Náhody se neopakujou. Fajn, a máš nějaký další příklad? Zdálo se mi, že někdo klepal na dveře a šel jsem otevřít, ale nikdo tam nebyl. Tak a pak jsem se otočila a něco na mě vybavilo, něco mě vylekalo a já se probudila. Takže mi chceš říct, že si otevřela dveře, nikdo tam nebyl a když jsi potom otočila, tak to něco vybavilo, jako ve skutečnosti? No, ve skutečnosti ne, ale měla jsem strašný strach. Dneska se mi zdálo o tom, že jsme tu spolu seděli a někdo ti zavolal. Ježíš, prostě to se děje pokaždé, že jsem tady. A co bylo dál? Zvedl si to, ale v telefonu se nikdo neozval. Halo?
Co to kurva je? Tak teď už mi věříš? Fajn, dejme tomu, že se ti plní sny. Ale co když se ti bude třeba zdát o tom, že někdo umře? No, nevím, ale zatím je to dobrý. Dobrý, když se říká, že se ti zdálo o tom, že ti něco vybaflo. Jo, to byla náhoda, ale nic se nic nestalo. Dávej se na to prosím tě pozor. Je to nebezpečný. To je naše první video. Já se tě nebojím. Pane bože, jak jsme tohle mohli dát na internet? Nemám páru, koho to napadlo. Na soba, v parku. Už to blbne. Je čas. Efektivnější. Proč to do toho vydal dál, to jsem si nikdy nevšimla. Já to tam nedal. Blbečku, dej si stáhnout. Ne, já to fakt tam fakt nedal. Co to bylo? Nevím, já tam nejdu. Fajn, já tam jdu. Baby! Jo, pojď zatím. Dobře. Baby! Baby! Ne! Baby! Baby! Kurva! Co mám dělat? Je čas. Co je? Baby! Co je? Co je s tou televizí? Já... Jdu tam. Ne! Já... Ne, já jsem Já jdu. tam jdu. Amy! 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 Pojď, co tam dělat? Amy, co to je? Je čas. Jo, byla taková divná. Já ho zabila. Psychopat, až ji uvidíš, tak to pochopíš. Kapitola 10. Bývají rodiny, jejichž potomci mají zvláštní schopnost, která jim dává možnost, aby se jejich sny plnily. Pokud tuto schopnost dítě zdědí, musí se zabít. Do té doby, než se stihne oživit mrtvý, jehož již zabili. Jinak bude zabit právě jim. Je čas na tvou smrt.